Čau, já jsem Kenny Sherwood, vítej na kanále Bez labelu a tohle jsou základy hudebního biznesu. Vítej v prvním díle série Základy hudebního biznesu, kde nepokryjeme nic jiného než základy hudebního biznesu. A dneska se podíváme na copyright, což považuji za teda úplný základ tady té série. A co to je a jak ho vlastně autor dostane. Takže copyright, neboli autorské právo nebo práva, vzniká automaticky při složení nebo vytvoření jakéhokoliv díla. Což znamená, že jen co je písnička hotová, tak autor automaticky, bez jakékoliv registrace nebo nic takového, získává sadu autorských práv, kterou pokryjeme tady v tom díle. Jediný, co k tomu potřebuje, je například e-mail, kde si tu stopu sám přepošle, metadata v projektu a podobně, ale pokud nedojde k sporu, tak ani není potřeba dokazovat a automaticky získává autorská práva. Autorská práva se dělí na dvě hlavní kategorie, respektive v hudbě se dělí na dvě hlavní kategorie, a to je takový P v kroužku a takový C v kroužku. Začnu Pčkem v kroužku a to je v podstatě Sound Recording Copyright, což je copyright zvukové nahrávky. Tenhle copyright je vlastně na samotný master nebo samotnou verzi konkrétní zvukové nahrávky nebo skladby. Copyright C jsou věci, které jsou ostatní věci, které jsou spojené s daným singlem, albumem nebo s danou zvukovou nahrávkou. Například grafika, může tam být třeba i kompozice, může tam být text, případně cokoliv jiného, co souvisí s tou danou zvukovou nahrávkou. Autorská práva jako taková se dělí na dvě hlavní kategorie. Jedny jsou osobnostní, to jsou práva, které se většinou vážou k duševnímu vlastnictví autora, a práva majetková, které se vážou spíše k finanční odměně. Práva osobnostní v Evropě nejdou autorovi odebrat, zatímco v Americe ano. V Americe může například práva osobnostní vlastnit firma, v Evropě se vždycky vážou přímo ke konkrétnímu autorovi a jsou neodebratelná. Mezi osobnostní práva patří právo na zosobňovací autorství, což znamená, že autorovo jméno bude vždycky povinně uvedeno u dané nahrávky nebo dané skladby. Právo na datum publikace, což znamená, že autor si může zvolit, kdy bude dané dílo publikované, neboli spuštěné veřejnosti. A třetí je právo na nedotknutelnost díla, což znamená, že bez autorova svolení do díla nesmí nikdo nikterak zasáhnout. Majetková práva jsou na tom trošku jinak. Vážou se většinou spíše k finanční odměně a nezanikají na rozdíl od osobnostních práv se smrtí autora, ale přetrvávají 70 let po jeho smrti. Dají se odkoupit, dědit, pronajmout a tak podobně. A 70 let po autorově smrti se skladba automaticky umístí do veřejného vlastnictví, což znamená, že ji kdokoliv může jakkoliv bezplatně použít. Mezi majetkový práva patří například dílo užít, což je poměrně jednoznačné, právo dílo rozmnožovat, například na streamingové platformy nebo fyzické CD, právo dílo půjčit nebo pronajmout, což se týká v dnešní době spíše beatmakerů, který to užívají velmi často, a právo dílo sdělování veřejnosti, což znamená například umístění do televize nebo do rádia a tak podobně. Tak, jestli ti dnešní díl líbil, tak určitě dávej subscribe. Tahleta série bude obsahovat celkem 4 díly, které teďka budeme vydávat po týdnu. Pokud to na tebe bylo hodně informací najednou, tak tady dole najdeš link na náš web, kde si můžeš stáhnout PDF, kde je to, co jsem tady v tomto videu pokryl, hezky graficky znázorněný, takže na to nezapomeneš. A vidíme se příště.